Pokud bude kupující čerpat hypoteční úvěr, počítejte s průměrnou prodlevou 3 až 4 týdny a zástavním právem na vaši nemovitost. Financování. Hotovost. Pokud má kupující hotovost, celý prodej se značně urychlí. Stačí převést peníze z účtu na účet a je hotovo. Hypoteční úvěr. Pokud bude kupující čerpat hypoteční úvěr, počítejte s průměrnou prodlevou 3 až 4 týdny a zástavním právem na vaši nemovitost. Banka dříve nepošle peníze, dokud nebudou mít nějakou zástavu. Ve většině případů je to právě prodávaná nemovitost. Mezitím, co prochází kupec schvalovacím řízením, navštíví vás odhadce, v některých případech jde udělat odhad i online, který udělá posudek pro banku. Ten slouží jako stavební kámen pro další výpočty a podmínky celého úvěru. Financování formou nájmu a následného prodeje. V některých případech se můžete s kupcem dohodnout, že u vás bude bydlet, platit nájem a časem přejde vlastnické právo na něj. Nejčastěji se s tím můžete setkat při prodeji komerčního objektu.